Jmenuji se Lucie Výborná, jsem moderátorka, ale také patronka projektu Vzhůru za snem. A můj sen je dojít na Antarktidu na jižní pol Messnerovou cestou, ale taky je můj sen ležet alespoň jeden den na lehátku, popíjet limonádu a nedělat nic. Nevím, jestli dokážu ani to první, ani to druhé, trochu si to protiřečí, ale chci oboje. Kdo dneska nemá sny? Každý v koutku duše doufá, že se mu jeho sen splní. Sny však nemají jen lidé, ale i firma Mycomedica. Naším snem je společně pomoci co nejvíce lidem po celém světě. A to nejen finančně, ale pomocí medicinálních hub a bylin. Protože není hřejivějšího pocitu, než vidět šťastné a spokojené lidi kolem sebe. Pokud i vy máte nesplněný sen, napište ho na kousek papíru a doneste ho do jedné ze schránek, které jsou umístěné po celé České republice. Na podzim Mycomedica společně s Police Symphony Orchestra jeden sen vybere a ten vám splní. Tak na co ještě čekáte? Vzhůru za snem.